A zdravím vás všechny tady toho videa. Dneska pro vás mám připravených 6 věcí ohledně tréninků, kterým jsem jako začátečník věřil a které byly z mého dnešního pohledu špatně. Já už cvičím poměrně dlouhou dobu, něco přes 10 let. A za tu dobu se samozřejmě můj názor na spoustu věcí ohledně fitness vyvíjel a postupně měnil a předpokládám, že v budoucnu se můj názor na spoustu věcí ještě vyvíjet a měnit bude. Každopádně, ale dneska už vím, že spousta věcí, kterým jsem věřil jako začátečník, byly špatně. A jako začátečník jsem totiž měl minimální znalosti, přirozeně, a věřil jsem spoustě mýtům, které pravděpodobně výrazně brzdily můj progres. A těch 6 největších tréninkových mýtů, kterým jsem já věřil a kterým si myslím, že ještě dneska věří spoustu začátečníků, ale dokonce i pokročilých cvičenců, vám teďkom představím v tomto videu. První mýtus, kterému jsem jako začátečník věřil, byl ten, že pokud mě druhý den po tréninku nebolí svaly, tak jsem je neprocvičil kvalitně. Dřív jsem se jednoduše vzbudil a pokud jsem cítil, že jsem z včerejšího tréninku rozbitý, tak jsem měl dobrý pocit, že jsem odvedl kvalitní práci. Naopak, ale ve chvíli, kdy jsem se vzbudil a bolest svalů jsem necítil, tak jsem měl pocit, že můj předchozí trénink byla jen ztráta času. Dneska už ale vím, že bolest svalů po tréninku není vůbec spolehlivým ukazatelem svalového růstu. Za prvé je to totiž velmi individuální, což jednoduše znamená, že někteří lidé jsou na bolest svalů po tréninku náchylnější více a jiní méně. A za druhé, zkrátka neexistují žádné důkazy pro to, že čím víc vás bolí svaly další den po tréninku, tak tím lepší vytváříte stimul pro svalový růst. Skvělým příkladem toho, že bolest svalů druhý den po tréninku není vůbec dobrým ukazatelem svalového růstu, můžou být například vytrvalostní běhy. Protože po vytrvalostních bězích i dle studií dochází právě obvykle k velké bolesti svalů. Ale všichni asi chápeme, že vytrvalostní běhy nejsou vůbec efektivní pro budování svalové hmoty. Navíc taky velká bolest svalů po tréninku může spíš škodit. A to jednoduše proto, že když jdeme cvičit a naše svaly jsou ještě rozbolavělé z minulého tréninku, tak může docházet ke snížení aktivace procvičovaných svalů. Může taky docházet ke snížení silové kapacity až o 50% a stejně tak může docházet k narušení regenerace. Takže spíš než na to, jestli vás po tréninku druhý den bolí svaly, byste se měli zaměřovat na to, abyste v rámci tréninku se zlepšovali, abyste zlepšovali svoji techniku, abyste postupně dokázali zvedat větší a větší zátěže, abyste byli schopni přidávat další opakování a dělat tak váš trénink progresivně těžší a těžší. To pro vás bude daleko přínosnější, než se zaměřovat na to, jestli vás druhý den po tréninku ty svaly bolí hodně, málo anebo třeba vůbec. Další z mýtů, kterým věří spousta začátečníků, včetně kdysi i mě, je potom ten, že musíš odcvičit každou sérii do úplného selhání svalů. Protože pokud svaly úplně nezničíš, tak ti neporostou. To je prostě jedna z věcí, o které už dneska vím, že není pravda. Samozřejmě, že pokud chceme budovat svalovou hmotu, musíme vytvářet dostatečné úsilí, což znamená, že bychom měli cvičit v blízkosti svalového selhání. Nicméně to ale neznamená, že se musíme dostat do úplného selhání svalu při každé sérii. Současný výzkum nám totiž ukazuje, že svalový růst je velmi podobný ve chvíli, kdy cvičíme sérii do úplného selhání svalu, i ve chvíli, kdy si necháme 1, 2 nebo i 3 opakování v rezervě. Jediný rozdíl je v tom, že cvičení do úplného selhání svalu může vytvářet navíc větší únavu, vést k náročnější regeneraci a u komplexních cviků také zvyšovat riziko zranění. A proto určitě nemá smysl cvičit každou sérii do úplného selhání svalu. A já osobně bych vám doporučil, abyste u komplexních vícekloubových cviků cvičili tak, abyste svoje série vždycky ukončili 1, 2 nebo klidně i 3 opakování před svalovým selháním. Přičemž u méně náročných izolovaných cviků potom už může dávat smysl klidně cvičit až do svalového selhání. Ale určitě nemá smysl cvičit úplně každou sérii, zejména u komplexních cviků, do úplného selhání svalů, protože vám to nepřidá žádný benefity při budování svalových hmoty, ale akorát vám to zvýší únavu, udělá vám to obtížnější regeneraci a může vám to zvýšit riziko zranění. Svaly musí šokovat, to je další z mýtů, kterým jsem jako začátečník věřil. Šokování svalů spočívá v tom, že člověk v každém tréninku mění cviky, počty opakování a další proměnné, aby zmátl svaly a přinutil je tak k růstu. Nicméně při snaze o zmatení svalů se jednoduše může stát, že jediný, kdo bude na konci zmatený, budete vy. A to proto, že svaly nemají žádný mozek a člověk je tak prostě nemůže zmást. Svaly se akorát natahují a zkracují. A je jim v zásadě úplně jedno, jestli se zrovna natahují a zkracují při benchpressu, anebo třeba při tlakách s jednoručkami. Dokonce i nedávná studie ukázala, že neustálé střídání proměnných
tedy to, co bychom přesně mohli označit za snahu o šokování svalů, nepřineslo během 8 týdnů tréninku žádné benefity při budování svalové hmoty v porovnání s konstantním tréninkovým programem, kde se tyto proměnné neměnily. Navíc v praxi vám může snaha o šokování svalů při budování svalové hmoty spíš uškodit. A to proto, že víme, že pro budování svalové hmoty je především klíčové dosahovat progresivního přetížení. To znamená dělat trénink postupem času těžší a těžší. Jedině při dosahování progresivního přetížení budou totiž svaly dostávat stále nové stimuly k růstu. A snaha o šokování svalů vám může schopnost dosahovat progresivního přetížení poměrně dost stěžovat. Když bychom si to ukázali na příkladu, tak pokud budete jeden týden v tréninku prsou cvičit bench press, další týden místo toho tlaky s jednoručkami, další týden pec deck a další týden tlaky na stroji, tak budete jen velmi těžko odhadovat, jestli opravdu progresivního přetížení dosahujete, protože jednotlivé cviky se mezi sebou špatně porovnávají. Naopak ve chvíli, kdy si nastavíte konstantní tréninkový program a například po dobu 4 týdnů budete jako první cvik v tréninku prsou cvičit vždycky třeba bench press, tak můžete jednoduše hlídat to, abyste dosahovali progresivního přetížení, a to třeba tak, že každý týden na bench pressu zvýšíte zátěž. A po 4 týdnech potom zase můžete bench press vyměnit za jiný cvik a na něm dosahovat progresivního přetížení. To je z mého pohledu určitě lepší, než se snažit svaly šokovat a cviky neustále měnit a nemít tak jistotu, jestli vůbec progresivního přetížení dosahujete. A proto bych vám určitě doporučil, abyste se nesnažili o šokování svalů, které pro váš růst stejně pravděpodobně nemá žádný význam. Ale raději si prostě nastavili nějaký konstantní tréninkový program, vždycky třeba na 4 až 12 týdnů, kde budete mít každý týden základ cviku stejný a budete tak moc snadněji dosahovat progresivního přetížení, které je pro budování svalu klíčové. Další věc, kterou jsem jako začátečník dělal špatně a myslím si, že jsem nebyl sám, je upřednostňování izolovaných cviků a zanedbávání komplexních cviků. Izolované cviky, kde dochází k pohybu jenom v jednom kloubu, řada lidí upřednostňuje dost možná proto, že jsou přece jenom o něco lehčí než komplexní cviky, při kterých dochází k pohybu ve více kloubech. Nicméně při budování svalové hmoty bychom měli upřednostňovat právě cviky komplexní, a to proto, že komplexní cviky nám mohou pomoct budovat svalovou hmotu i sílu lépe a efektivněji. Pro důkazy se můžeme podívat například na tuhle studii, ve které osoby po dobu 8 týdnů cvičily buď izolované, anebo komplexní cviky. A výsledky studie ukázaly, že osoby, které cvičily cviky komplexní, tak vybudovaly více svalové hmoty a dokázaly i výrazněji zvýšit sílu. Přičemž právě zvyšování síly je to, v čem mají komplexní cviky nejvíc navrch oproti těm izolovaným. A síla by vás měla určitě zajímat i ve chvíli, kdy vám jde primárně o budování svalové hmoty a o sílu vám vlastně ani tolik nejde. A to proto, že samozřejmě platí, že když vám roste síla, tak jste schopni lépe dosahovat progresivního přetížení. A když lépe dosahujete progresivního přetížení, tak jste schopni i lépe budovat svalovou hmotu. To znamená, že síla i budování svalové hmoty jde v podstatě ruku v ruce. Když vám poroste síla, máte i velkou pravděpodobnost, že budete schopni lépe budovat svalovou hmotu. A proto bych vám určitě doporučil, pokud jste zdraví a nejste staří, to znamená, nejste vyloženě v důchodu nebo nemáte nějaký zdravotní problémy, tak byste měli ideálně většinu tréninku, klidně až 80% toho tréninku celého mít tvořenou komplexními cviky a teprve ten menší zbytek doplňovat těmi doplňkovými izolovanými cviky. Další z mýtů, kterému jsem jako začátečník věřil, je potom ten, že nejefektivnější pro budování svalové hmoty je klasický kulturistický split, známý taky jako bro split, při kterém člověk procvičí každou svalovou partii jenom jedenkrát za týden. Což v praxi může vypadat třeba tak, že člověk cvičí v pondělí prsa, v úterý záda, ve středu nohy, ve čtvrtek ramena a lítka, v pátek paže a víkend má volno. Dneska už jsem ale přesvědčený, že pro většinu naturálních cvičenců není tento způsob trénování optimální. A to proto, že pokud budete a odcvičíte všechny série na jednu svalovou partii v jednom tréninkovém dni v týdnu, tak patrně zvládnete sval procvičit hůř, než ve chvíli, kdy si procvičení svalové partie rozdělíte do více tréninkových dní za týden. Když to uvedu na příkladu, tak pokud budete a budete cvičit prsa jen v pondělí a tím pádem všechny, dejme tomu třeba všech 20 sérií na prsa odcvičíte v tento den, tak patrně až polovina sérií bude méně efektivní. A to jednoduše proto, že studie ukazují, že člověk zvládne efektivně a naplno v tréninku vykonat jen určité množství sérií. Nejčastěji se mluví o tom, že člověk zvládne vykonat efektivně v tréninku na jednu svalovou partii maximálně něco kolem 10 sérií. Což vlastně znamená, že
prvních 10 sérií v tom tréninku prsou vy odmakáte naplno a efektivně. Ale následně těch dalších 10 sérií už tak efektivních nebude, protože vám patrně začne docházet síla, začnete být unavenější a už prostě ty série neodvedete tak dobře jako těch prvních 10. Když ale budete a pro cvičení prsních svalů si rozdělíte, to znamená, že například 10 sérií vykonáte v pondělí a 10 sérií potom ve čtvrtek, tak velmi pravděpodobně dosáhnete toho, že všechny vaše série budou provedeny efektivně a vy tím pádem dost možná za celý ten týden budete na prsní svaly schopni zvládnout celkově větší objem práce. Protože jak budou vaše série efektivní, tak vlastně budete schopni nazvedat třeba větší množství zátěže. A když vykonáte celkově větší objem práce, tak zase vytváříte lepší podmínky pro svalový růst. Proto já většině naturálních cvičenců doporučuji, aby si opravdu rozdělili pro cvičení každý svalový partie aspoň do 2 nebo 3 tréninkových dní za týden. S tím, že v současné době dokonce se mluví o tom, že pro naturální cvičence je třeba vhodný ještě víc frekvenční trénink, to znamená třeba procvičit každou svalovou partii klidně 5x nebo 6x za týden, s tím, že samozřejmě v takovou chvíli člověk cvičí vždycky v tom tréninku jen velmi malé množství sérií na tu danou svalovou partii, to znamená třeba 3 série na prsní svaly v pondělí, v úterý, ve středu, ve čtvrtek, v pátek a po víkendu potom volno. Pokud by vás o tomhle tématu zajímalo něco trošku víc, tak mrkněte na moje video, kde jsem se tomuhle tomu konkrétně věnoval. Každopádně to, co chci říct, je to, že si myslím, že opravdu pro většinu naturálních cvičenců, kteří prostě neberou steroidy, tak je lepší a efektivnější rozdělit si pro cvičení každý svalový partie do více tréninkových dní za týden, protože vám to prostě umožní pravděpodobně vykonat vždycky ty série efektivnějc a vykonat tak celkově větší objem práce, což je lepší pro budování svalové hmoty. No a poslední z věcí, kterým jsem dřív věřil a o kterých už dneska vím, že byly špatně, je ta, že nejlíp vám vždycky dokáže poradit člověk, který má nejlepší formu. Myslím si, že spousta lidí ještě dneska si myslí, že když má někdo dokonalou skvělou formu, tak to automaticky znamená, že bude mít pro vás ty nejlepší rady. Ale to tak rozhodně být nemusí a to jednoduše proto, že pokud někdo vypadá skvěle, tak to sice znamená, že pravděpodobně dokáže velmi skvěle pracovat se svým vlastním tělem, ale už to automaticky neznamená, že dokáže skvěle pracovat i s tělem ostatních lidí. A to proto, že lidi, kteří mají ty nejlepší formy, tak nejčastěji bývají buď na steroidech, nebo bývají mimořádně geneticky talentovaní, a nebo to bývá kombinace. A problém je v tom, že tyhle ty lidi, kteří jsou buď mimořádně geneticky talentovaní, anebo kteří jsou na steroidech, tak dost často můžou trénovat jinak a fungují na ně trošku jiné věci, než fungují na většinu průměrných naturálních cvičenců, jako jsem já a ostatní. Což znamená, že pokud vám takový člověk bude radit, tak to automaticky nemusí znamenat, že vám podá ty rady, které pro vás budou nejlepší, a to protože on má třeba nějakou svoji osobní zkušenost, on má něco, co mu skvěle funguje, ale to už na vás tolik fungovat nemusí. Typicky se můžeme bavit třeba o tom na tréninkovém splitu. Spousta těch mimořádně geneticky talentovaných lidí, nebo třeba lidí, kteří jsou na steroidech, tak opravdu cvičí tak, že mají tréninkové partie rozdělené, že cvičí pondělí prsa, úterý, záda, středa, nohy a prostě cvičí tu každou svalovou partii jenom 1x za týden. Ale pro většinu průměrných naturálních cvičenců to prostě nemusí být ten nejlepší tréninkový program. Takže samozřejmě neznamená to, že pokud někdo vypadá skvěle, že nemůže mít skvělý rady, ale není to automatický. A to si myslím, že člověk by měl vždycky brát v potaz. Že jedna věc je to, jak člověk vypadá, ale druhá věc je potom to, aby měl i nějaký znalosti a zkušenosti a byl schopný poradit i ostatním lidem. To je všechno, co jsem vám chtěl k tomu tématu říct. Doufám, že tohle video se vám líbilo, že bylo pochopitelné. Pokud jo, budu moc rád, když mi tu dáte like. A pokud nemáte přihlášený odběr, když tu přihlásíte odběr. Já se na vás budu těšit příště zase u dalšího videa. A doplním, že jsem coach, což znamená, že kdybyste ode mě chtěli jídelníček na míru, tréninkový program, napište mi na tenhle ten e-mail a já se vám moc rád budu věnovat a moc rád vám pomůžu dosáhnout vašich cílů. Na shopu kulturistika.com víte, že můžete využít slevový kód PECKA5, tím pádem dostanete 5% slevu na váš nákup, 5% z toho nákupu podpoříte i mě a moji tvorbu. Ať se daří, ať to roste, mějte se krásně, vidíme se příště a čau.